Máme tady další den a máme tu jednoho člověka, který by vám rád něco řekl. Nemyslím tohodle, ale tohodle. Dobrá zpráva, jsem naživu! Radujte se lidi, plesejte. Hodně lidí se tam teda v komentářích bálo, jestli si náhodou nechytla ten děsivý virus. To jsem naštěstí nechytla, jenom mi nebylo dobře. No, ale on to tak začíná, že ti nejdřív není dobře, že jo? Ale já jsem neměla žádný příznaky. No, asi jsi jistá, protože já jsem tě slyšel přiknout si. Pokud jen tak přiknutí je jedním ze symptomů a tam potom se nabalí další, pak to jede, pak leží. Prostě jsem měla krámy. Nechtěla jsem to říkat takhle na kameru, ale nedal jsi mi jinou možnost, teda fakt. A pokračujeme v našem dnešním plánu. Máme tady nádherný den a to načasování je teda úplně perfektní, protože dneska máme jít na narozeninový piknik mojí kamarádky z Brazílie. Ale jelikož mi posledních pár dnů nebylo dobře... Protože jsi měla krámy? Ano, děkuji za doplnění této informace. Tak jsem úplně zapomněla na to, že jsme se domluvili, že na ten piknik každý přinese něco, co sám vytvořil. Dělali jsme si takovou výzvu. A tak jsem přemýšlela. Dneska bude horkej den. Co se k takovému dnu nejlíp hodí? Zmrzlina. A tak jsem se rozhodla, že udělám domácí zmrzlinu a při té příležitosti vás ji naučím. Super je, že k ní nepotřebujete vůbec žádný speciální zmrzlinovač. Je to naprosto jednoduchý recept, který zvládnou dokonce i chlapy. No, pozor, takovýhle feministický útoky tady, jo? To je ono, nadej jim to těm chlapům. Takže jako první jdeme... Dělat zmrzlinu. Ne, jako první jdeme nakoupit. Jo, tohle, to jsem chtěl říct, jo. Tak jdem. Nákup to bude ultra rychlej, protože základní ingredience na tuhle zmrzlinu jsou jenom tři. Mimochodem, víš, jak vznikla zmrzlina? To netuším. Dámy a pánové, zmrzlina vznikla ve starověkém Římě kdysi dávno, kdy jistý vládce Nero posílal své poskoky pro sníh a ten sníh potom míchal s ovocnou šťávou, s nějakým ovocem a s medem. Fakt jo? Ty kráso, to je hodně punková zmrzlina. Sníh, ovoce a med. Ano, prostě jednoduše pochucený sníh. Hustý. A víš, jak vznikla vanilková zmrzlina? Netuším. Omylem. Už se ti někdy stalo, že si omylem narazila na žlutý sníh? Ježi, ty jsi blbej fakt. Takže budete potřebovat pouze smetanu ke šlehání, kondenzované mléko a vanilkový extrakt. A k tomu můžete vzít nějaké ovoce. Hej, co kdybychom udělali zmrzlinu z tohohle? A ty jako víš, co to je? Ne. Tak na to nešahej, ne? Tak my máme nakoupeno a jedeme vytvářet zmrzlinu. Juhu! Mimochodem víš, která zmrzlina vznikla jako první? Jestli vanilková nebo čokoládová? Tipujte, diváci, dáme chvilku čas. Já teda tipuju. Ting! Co si myslíš ty? Tipuju, že je vanilková. A je to čokoládová. Fakt jo, sakra. A která zmrzlina je nejoblíbenější? Čokoládová. Vanilková. Jo. Tak to máme trošku statistiky a jedeme na zmrzlinku. Zmrzlinu, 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 zmrzlinu. Co to je? Potkali se u kolína. Tak, jsme zpátky doma a co nás čeká teďka? Jako první vezmeme smetanu ke šlehání, která by měla mít aspoň 35% tuku, což najdete vždycky ve složení, tak tam mrkněte. Čím víc tuku, tím líp. Ano. Co, to už je nešlehaný? Já nevím, je to nějaký tuhý. Naše normálně teče v Česku. No. A tohle je teda dosti tuhá. No to víte, tady v Austrálii máme trošku jiný ingredience, tak se snažím improvizovat, ale vám to bude fungovat s normální smetanou na šlehání.
No vypadá to vyloženě poetické, jako tady tohle, to už je hotový pokrm tohle. Vypadá to. To už bych servíroval jako desert. Pro královnu. Ano. Takže tohle bychom teď měli šlehat. Šlehy. 2 až 3 minuty. 2 až 3 minuty do té doby, než to jako stuhne, jo, ale jak vidíte, tak tady už asi jako někdo před náma udělal tu práci trošku pro nás, protože ta smetana vypadá hodně tuhá už teď. Každopádně jí budu šlehat, abych si to teda trošku s váma natrénovala. 2 až 3 minuty, dokud se tam nezačnou tvořit takový hrudky jako a nezačne to trošku být hustý. Všechny už to přijde teda, že je to hodně hustý. Je to hodně hustý, no. Už je hustěrna tohleto. Myslím, že ta konzistence by měla být jako takováhle, no. Takže... Tak, další máme kondenzované mléko, které do toho... docela odsmetaný, ňami ňam, který je potřeba si vychladit. Já jsem ho strčila do mrazáku, protože jsem ho zapomněla vychladit. Vy si ho dejte normálně jenom do té, do lednice. Stejně jako tu smetanu. Obě ty věci musí být studený, když to děláte. Tak to tam hodíte do toho a dále šleháte. Když si máte doma šlehač, tak je to jednodušší, pač nemusíte přecházet s tím, ale my teda musíme šlehat ručně. No. Já myslím, že kondenzovaný mléko je salko. No. Tohle je nějaký tmavý hrozně, ne? Jo, no. Tady je všechno trošku jiný, takže... Ono v Česku jaký existuje to tmavý, ale... Já se bojím, že je zkažený to kondenzovaný. Šleháme, šleháme. Další 2 až 3 minutky. Je to jako docela rychlovka, ale jestli už jste někdy někdo šlehali, tak víte, že je to docela makačka bez šlehače. Takže já až nebudu moc, tak řeknu Ajkovi, ať odhodí kameru a jde mi pomoct. A teď už to začíná tuhnout, začínáme to vidět, že když děláme ty pohyby, tak oni tam zůstávají ty čáry po tom pohybu, to znamená, že už je to tuhý hodně, což je výborný. Takže už se postupně dostáváme k 3. ingredienci, což je tady... Ano, vanila. Vanilkový extrakt. Přesně tak. Který je teda, jak se tomu říká? Vanilkový. No, to taky. Každopádně ten vanilkový extrakt v sobě má alkohol. Tím pádem to pomáhá té zmrzlině potom v tom mrazáku, aby úplně nestuhla a aby se dala dobře nabírat, když ji budete chtít papat. Mm. 1 polévková lžíce by měla stačit. Mm. To voní krásně. Když vidíte, že to chytá tu barvu, že to z té bílý jde postupně do takovýhle... Do takové tmavší bych řekla, ano. Smícháním těchto 3 ingrediencí za stálého šlehání jsme vlastně dostali ten základ té zmrzliny. Jo, je to takhle jednoduchý. A tohle vlastně díky tomu vanilkovému extraktu je teda základ na vanilkovou zmrzlinu, která se teďka dá hodit do mrazáku na 6 hodin nebo více, přes noc nejlépe. A máte krásnou, úžasnou vanilkovou zmrzlinu. Ale já jsem koupila jahody a půlku z té zmrzliny smíchám s jahodama, aby jsme si udělali jahodovou. Půlku z toho teďka dáme do uzavíratelné nádoby. Musí to být uzavíratelná bez vzduchu. Tak já to zahladím a prdnu to do mrazáku. A budeme ještě pokračovat na tu jahodovou. Ty jahody jsem teďka rozmačkala vidličkou a dala by se dát samozřejmě do mixéru, ale já bych tam chtěla mít kousky těch jahod. A teď, když jsou takhle na kašičku trošku, tak je k tomu prostě úplně jednoduše přidáme. Takže je to úplně přírodní ochucení jahodový zmrzliny. A teď to zase jenom prdnem do kontejneru, do krabičky a přímo vzhůru s tím do mrazáku. No a teďka nám nezbývá než 6 hodin počkat. Hele, co kdybychom místo toho čekání si třeba k té zmrzlině něco udělali? A tak to není špatný nápad, to bychom mohli, no.
Tak co se hodí ke zmrzlině? Třeba hranolky. Cože, fuj. Jako mi chceš říct, že to někde žerou, jo? No. A kde? Někde určitě. Tak co třeba? No mě napadá, že ke zmrzlině se hodí palačinky. Ale to je pravda, tyjo. To bys mohla ukázat svůj rychlý recept na palačinky. Protože to je taková věc, kterou by měl prostě umět uvařit úplně každej. Usmažit. Co? No usmažit. Palačinky se smažej, ne vařej. Již prosím tě, tady na mě nedělí nějakého Gordona Ramseyho. Pojď mi radši ukázat ty palačinky. A tak nám Johanka připravila výborné palačinky s domácí zmrzlinou a tato kombinace sklidila na pikniku velikánský úspěch. Troufám si říct, že to tam bylo nejlepší jídlo. A vy nám do komentářů pište, jaká je vaše nejoblíbenější příchuť zmrzliny. Za mě je to pistáciová a za Johanku oříšková. A my se na vás těšíme u dalšího videa.